Zůstaň, Charlie. Zůstaň. Zůstaň. Takhle jsi hodnej. No takhle je hodnej kluk. Ten je hodnej, víš. Dobrý den, přátelé. Je 29. srpna 2023. A dneska opravdu jenom nakrátko, protože od noci dostávám od vás kupu zpráv do WhatsAppu. Dostával jsem nějaký videa. Já jsem teda, když jsem odjížděl na noční turnus, tak jsem taky šel jakoby s takovou, nechci říct obavou, ale prostě věděl jsem, že se něco začne dít. Protože u nás taky tady prostě, já jsem pak z kraje koukal na kameru, prostě jak to všechno mlátilo, jaký byl slejvák, jenže pak vypnuli proud, tak jsem volal domů ženským, jak to tady vypadá. Tak jako naštěstí někde nějaký strom jako vyspat, jo, ale ještě jako v uvozovkách jako se to obešlo docela všechno jako by v pohodě. Lilo teda zalilo teda pořádně jako, vítr šel taky docela velký, ale nechalo nás to tady docela jako by v pohodě. Dostal jsem od vás asi nějaký videa, že to teda bylo to jako by horší, i někde na Slovensku, že to docela řádilo jako. Co s tím mě Lukáši taky posílal ze Slovenska, tak taky psal, že nějaká bouřka docela ostrá, ale že jako všechno jako docela v pohodě. Tak jenom takhle narychlo to oblítnem, jak to tady všechno potom vypadalo, ale vypadá to, že všecko v pohodě. Všecko v pohodičce. Jo, trachiky, jo, tak těm to svědčí, jako i ta voda, to je prostě vidět, ty jsou prostě úplně excelentní. A jubea, ujobu, jubea čilská, jubea čilenzis. Už nám, přátelé, povolila šestý list. Úplně nakrásně roztáhla. Když pak jsme dělali video předevčírem nebo kdy a ještě byl u vrchu stažený. Takže, přátelé, šestý list jubea čilenzis. No a sedmý začíná praskat už. Přátelé, sedmý list začíná praskat. Šestý, pardon, sedmý kouká, ano, tohle je pátý, pardon, abych neuváděl milý informace. Pátý list naplno, roztažený naplno a šestý list nám začíná praskat, ano. A docela dost. A sedmý kouká. No tak to je super na jubileu Chilensis. Chamrous humilis, celifera, taky bez problémů. Tak tohle to jsou palmy, kde prostě ty deštím vůbec nevadí a gody jsou prostě v zemi. A relativně žádná zima ještě jakoby velká nebyla, nebo to, jo. Teďka tady na dva dny něco jsem koukal zapovídat, něco chladnějšího, ale furt je to dobrý. Trachycarpus wagnerianus, no vidíte, přátelé. Ježišmarja, no tak když jsme dělali video 9. jo, tady už budeme moct popsat 10. A 11. špice kouká. No tak přátelé, to je masakr teda. Ten letos teda letí před očima. Jo, podívejte, tohle to už je ten 10. list. A 11. vlastně kouká. Wagnerianus, Trachycarpus wagnerianus, přátelé. Nádhera. Trachycarpus fortunei. Ten je teda od ty dva listy po zpátečku, o něm víme. Podíváme se na ten horní schválně. Ať se na něj může mrknout. Jo, to jsme na sedmým, ano. Sedmý list máme hotovej. Sedmý list máme hotovej. A osmý se roztahuje a devátý kouká, no. Odvalisty ho máme. Odvalisty ho máme pospátku proti tomu Wagnerovi. No je to paráda, přátelé, jako jo. Ale tak říkám, to jsou palmy, které tu vodu prostě milujou a nemají s tím žádný problém. Pak tam zase ještě v noci jste někdo psal, kdo stál, si nemohl taky spát, jelikož celou noc jsem jezdil tvrdě, že to stěrače ani nebrali, tak jsem dost odpovídal. Na ty kontajnerovky tam prostě zase byly dotazy v noci, asi 4 mě tam padly, jo. Jestli já budu už pod misky udělávat u těch svých kontajnerovek. No přátelé, pomalu už by k tomu byl čas, jako jo. Ale počkám, 2-3 dny počkám, co to vlastně udělá, to počasí, protože zase tam nějako zapovídal, že by se mělo k víkendu nějakou oteplit, tak ono ty dva dny se to tomu nezblázní. Ani to nebudu tu vodu z toho vylejvat prostě, nechám to v tom. Ty dva dny se to nezblázní, protože jak vidíte, že filifera jako vypadá úplně prostě naprosto luxusně a vidíte, že neustále vytahuje nový listy, jo. Washingtonia filifera, jo, takže zatím s podmiskama nedělám nic, nechám je i plný vody takhle, jak jsou prostě a
potom podle toho se, jak se říká, zařídím, jako jo. Ale teď je takhle nechám. Tady robustička, Washingtonia robusta, taky nebudu nic vylejovat, nechám prostě. Jo, pokud by to mělo přetrvávat dál nějako týden, tak samozřejmě ty misky už potom budu likvidovat a nechám ty kontajnery bez misek, samozřejmě, jako jo. Ale takhle zatím ne. Tak jo, přátelé, já vám děkuju všem za zprávičky noční, za videa. Doufám, že všechny palmy vám přežily v pohodě, že nebyly nějaký újmy, protože je to, víte, jsou to hold jenom, přeci jenom ty naše děti, takže si to člověk tak nějak hlídá, přátelé. Tak jo, prázdniny nám pomalu končí, doufám, že se nám ještě trochu oteplí. Koho vás ještě čeká dovolená, tak jak říkám, pěknou dovolenou. Ještě si to moc užijte a zase na viděnou, přátelé. Tak jo, tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin. A Čárlíku, ty nepozdravíš palmiáře? Tebe mají taky moc rádi, vždycky se na tebe ptají, kamaráde. Tak pozdrav taky. Hezky sedni, Čárlíku. Hezky sedni. Sedni, Čárlí. No tak, buď hodný kluk. Sedni, Čárlí. Čárlíku, sedni, nezlob. Sedni. Hezky sedni, Čárlí. Hezky sedni. No tak, hodný kluk. Hezky sedni. Hezky, Čárlíku. A dej pacičku. No vidíš. Tak jo, zdravíš taky všechny palmiáře. Přátelé, mějte se. A zatím, ahoj. Čau. A mějte se rádi. A sázejte ty palmy, ale až příští rok. Teď je zatím jenom kupujte. Čau.